Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Flotila dorazila tady do systému k domovské planetě a bude útočit na tu novou, tady těže, na tu novou loděnici, kterou zase postavili. Ale je fajn, že takhle aspoň trošku vyšťavíme, řekněme, že hele, tady něco přistává, nebo to je od nás. Že oni budou furt stavit ty těžařské stanice, tak nebudou mít peníze, aby stavěli flotilu. I když samozřejmě my ještě nevíme úplně přesně, co se nachází v těle systémy. Oni mají jednu, dvě planety, tady ještě tři. Takže... Ale prdlajs. Takže... tam možná taky něco mají, ale myslím si, že už to nebude tak hrozný. Hostile fleet... Construction complete, všechno se nám to postavilo, tak si to zapauzujeme a půjdeme se podívat na planety, jak se nám to staví. Dobrý. Dexalon hlavně, Dexalon se rozrůstá, to je krásný, hele, vás přesuneme sem, ať nejste nezaměstnaný lidičky, postavíte si tady hezky farmy a budete tady farmařit a vytvářet hodnoty na Dexalonu. Tak, odblokujeme tohle, tady se nám staví, to můžeme upgradeovat, tady, vy tady tyho nic neděláte, tak tady taky si postavte farmu a farmařte, to není tak těžký, ne? Tak, se odpauzujeme, co počká, ještě to zapauzujeme, co tady? To tady je, spaceport, hele, tady jsme postavili ten spaceport, a chceme tady stavit, vlastně já jsem na to minule zapomněl, sakryč, ty hydroponické farmy, proto jsem to tam stavil, tak. To byl hlavní jeden z hlavních důvodů. Tohle to můžeme taky odblokovat. Počkej, tady oni jo, vlastně oni migrujou, to s tím už nic neuděláme. Tak. Odblokovat. Vám tady postavíme taky farmu. Sice přicházím tak o minerály, ale pro ten vývoj té planety je důležitější, aby tam bylo jídlo. Dobrý. Nám zase trošku podsuchaj flotilku, ale to nevadí. Přesuňte hnedka armádu, protože tohle to bude krátký proces. Tak, a běžte na planetu a začnete jich bombardovat. Aha! Ho! Vítězství oproti Iknur... Oproti? Proti Iknur Val! Jsme nuceni se vzdát! Ale nemyslete si, že zapomeneme, jak asi, nevím, co je Kalousli, fakt to vidím poprvé úplně tohle slovo, ale řekněme, jak jako tvrdě a nevybíravě a brutálně si bral a zabíjel životy i knurval, chudáci. To je přesně to, co jsme očekávali od vašeho druhu. Vy jste fakt xenofobové, normálně. Ano. Vyhráli jsme válku, učí Ignorval, s následujícími podmínkami a to je vazalizace, takže jsou naši vazalové. A ještě se teda rozkecám asi o té válce tady ve Stellaris, protože já jsem zase, sice mám nahráno nějakých, já nevím, 40, přes 40 hodin už toho, ale zase tolikrát jsem se do nějakých větších konfliktů nedostal. Nebo do válek a hlavně do té koncové hry, jo, spíš jsem vždycky začínal a rozjížděl nějaký impéria a takhle. Ale ty války, jak si tady... Jo, já jsem nemusel v podstatě nic moc udělat. My jsme zautočili na jeden systém, druhý systém. Zničili jsme tam spaceporty jednou, dvakrát, třikrát možná. Pak nám teda trošku podsuchali flotilu, trošku hodně. Pak jsme jim zničili my jejich flotilu. A zničili jsme dva Frontier outposty a tady zničili tu loděnici. To bylo všechno, to stačilo k tomu, abychom vyhráli a v podstatě z nich udělali vazaly. Že nebylo třeba vlastně udělat nic moc jako navíc, no je to takové zvláštní. Dobře, hele, už tam nemusíte asi jet. Oni jsou teď ještě úplně teda jako zjistit, co to ve výsledku znamená, že jsou naši vazalové.
Já vím, že vazalové by měli jaksi stát za náma. To znamená, my když někomu vyhlásíme válku, oni budou automaticky souhlasit třeba. Myslím si, že to nemá na naše dominium žádný ekonomický dopad. Ani pozitivní, ani negativní, bohužel teda. Co je tohle z toho? Pirak. Pirak Union. Máme hezký vztah s ním. Brugan Republic taky. No, my jsme všichni militaristi. Pathetic. Aha, oni totiž i ty spaceporty dělají tohle z toho. Their fleet power is pathetic compared to ours. Tady je naval capacity is inferior. Technology level is superior. Aha, technology je superior. OK. No počkej, ale... Oni jsou nelojální. To bude špatné. Já tady jsou všechny druhy. Dobrý. Dá se release subject. Dá se udělat tohle. Tady není trade deal, já nemůžu, počkej, research agreement. Ouch. Ty fakt se nechtějí podělit o svou technologii. No já nechci, vy chcete. Oni mi nemůžou dát, aha. Hele, dejte mi peníze. Nemůžou mi taky nic dát. Čemu to je? Aha. No, tak jsou naši vazalové. Tak teď si podáme obadiny. S kým máme lepší vztahy? S obadinama nebo s huskama? S huskama, takže si podáme obadiny. Jenže když si podáme obadiny, huskové půjdou do války taky. Takže si podáme ralteky, ale raltekové jsou sakra velcí teda. No, ne, teď bude čas trošku zase si vybudovat tu flotilu zpátky. Něco je trošku poškozený. My máme furt na tom Saraklisu tady armádu. Ne, oni ji hnedka vyšoupli ven. Jo, oni vyšoupli ven, dobře. Tak jo, armáda se vrátí zpátky na Romzir. To samý vy pojedete na Romzir. A flotila... Kam dáme flotilu? Jo, tady mají outposty Frontier. Flotilu dáme asi sem, hele. Zničíme ty pitomí blbosti, co tam jsou. Tak. Jo, to furt vlastně takhle. Takže musíme takhle. Začneme objevovat. My tady furt nic neděláme. Vyzkoumej to. Tak. To je jedna věc. Nikde nic stavět nemůžeme, že jo? Ale tady můžeme stavět. Kde máme nějakou construction ship? Je to tady. A plamínek je tady. Aha. Tak to je asi nejblíž tohle. Já se potřebuji podívat prvé, jak to tam vypadá. 2 a 3, ale 2 a 3 je pěkný. Tak to tady postav. Aspoň jednu zatím. Zatím jednu. Tohle stále asi není moje, že? Z nějakého důvodu. Ne, není to moje. Prostě to není moje. I když je to moje, tak to není moje. OK, dobře. Tady máme 2 a 1. No, to je takový na prd. Tady bychom mohli postavit nějaký outposty. Frontier. Protože to je docela bohatý tady. Co? Hej, Gaia. My musíme tu Gaiu zabrat. Že jo? Nový cíl. Kde je ta kolony? Já ji nemám seznam. Tady je kolony.
pane kolonisto, běžte kolonizovat. Juhu, oni jedou přes ně. No, tak tak. Construction ship, kde je další nějaká construction ship? Tady je construction ship, dobře, construction ship, jdi... Sakra, potřebuji tohle sto. Tyhle ty potřebuji vyřešit. Tady postavíme Frontier Outpost. Construction ship, jdi konstruovat. Nebo spíš zatím tam jeď. Můžeme asi rozdělit flotilu teďka. Rozdělíme flotilu. Není třeba mít takhle obrovskou flotilu teďka. Tady máme toho Koksurema, který se osvědčil v boji proti těžařské stanici. Tak to je fajn. Ale my dáme admirála Klandraxe do té druhé flotily. Ale znamená to co teda? Která z těch flotil míří? Tahle ta míří do toho systému, tahle nemíří nikam. Tahle totiž bude mířit... Wow, sem. To bude dálka teda. To bude na hodně dlouho. Dobře, zkoumáme. Special project complete. Oh, vesmírní nomádi. Zdravím, kyrianský grandmaršále. Mluvím za spojené nomádské flotily. Nemáš se od nás čeho bát, protože nemáme zájem o jakékoliv planety nebo záležitosti planeta hranic. Žádáme jenom, aby si respektoval naši autonomii a naše právo jít tam, kam chceme. No jo, prostě si tady cestují vesmírem a nechtějí mít problémy. Ovšem naše jediná odpověď je vetřelčí špíno. Ach jo. My jsme tak příjemný národ. Ty Kyrliani, to je fakt krásný. To jsou nomádi, ne? To jsou leviatani. Kde jsou ty nomádi? Military Station. Jo, já jsem tady vlastně postavil tohle. Já jsem to všude opevnil. Teď si začínám uvědomovat, jak jsem to všude úplně opevnil. A kde máme tu? Kde máme teda colony ship? Tady. Jede tam? Jede tam. Ale trvá jí to teda pekelně pomalu. Takže to je náš vazal. Obadinové na ně přestali útočit. Hoši, hele, vidíte, jak jsem dobrý, jak jsem silnej, jak jsem dokázal porazit. Jak jsem dokázal porazit tady Iknurval. Co? Vezmete mě do toho svého klubu. 1004. Pičky, jsou Krillian, přejete si vstoupit do velké Propitious League? Aha, tak to je jakoby žádost o vstoupení do jejich aliance. Já jsem myslel, jak je to formulovaný, že to je žádost, aby oni vstoupili do mý nějaký aliance, kterou vytvořím. Ale oni mě asi nepřijmou, co? Bo minus 4. Mě asi určitě nepřijmou. A jasně... no, I would rather you don't... Parchanti. Nechtěj, jo, ty bláho. No, dobře. Jo, klidně si buďte v té svý alianci, v té svý lize zaprděný. Buďte si tam, no. Já vás zničím oba dva. A bude. Udělám s váma krátký proces. Prvé obadiny, a pak vás. Bude jednoduchý. Bude jedna flotila sem... Druhá flotila sem, dvě planety v háji. A víte co? Já jdu stavět armádu. Tak. Připravíme se na válku.
Zkoumáme? Jo, tohle vyzkoumej taky. Zkoumáme. Zkoumej. Kolonisté, dobře, ty tady lesní požár. Ne, to je živý les. Lesní požár způsobil, způsobený tím bleskem na Omicron Persei A, způsobil... Oni spanikařil, ten les spanikařil a dostal se do oblastí, kterým se předtím vyhýbal. O, skvělý, takže způsobil poškození kolonie. Bomba, bomba. Takže minus 20% jídla. Pitomej blesk. Frontier outpost stavíme. To je silný, ale tady postavíme tu stanici. Tak, jsme dorazili. Kde je ta Gaia? To je Gaia? Počkej, která je? Tohle Gaia. To je Gaia. Tak. Kolonizuj to. Kam to prdnem, hele? Kam to prdnem? Kam my to jenom prdneme? Abych to prdl sem asi. Protože... budeme mít to, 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 tady se něco postaví, tady sice přijdeme o minerál, ale to není tak hrozný, kdybychom to dali sem, tak máme jenom to a to, tady nic není, tohle to neodblokujeme ještě nějakou dobu, to samý tady neodblokujeme tyhle dva, tady jsou tři jídla, tady nechci přijít o dva energy kredity, tohle to je asi nejlepší možnost, tak, kolony, dobře, super, tady nám vznikne outpost, možná ještě nějaký bude někde potřeba. Flotila míří, tady si musí vypořádat s tímhle. Dobře. Debris analyzed. Kde jsme to debris analyzed? Tady jsme debris analyzed. Tady potřebujeme ještě analyze debris. Tak. No hlavně, co jsme získali, je tak možnost putovat tím jejich systémem, že jo. Otázka je, že oni totiž se můžou taky za chvilku sprčit, ty Iknurval. Můžu si říct, a dost, už vás máme plný zuby. A už jsme zase dostatečně silní, aby jsme si s váma poradili, jo? Tak to je problém, to může vyvstat takhle problém blízko, takže nesmíme jakoby polevit v pozornosti, musíme zůstat v bdělí a stále se mít před Iknurval na pozoru. Jasně, to jsou ty Crystalline Entity, to víme, Survey Complete, to je tady, hele, tady obyvatelná planeta, no to je bomba. To je bomba! To je bomba daleko trošku, ale bomba. Bomba nicméně. Dobře. Už kolonizujeme, flotila dokončená, tady můžeme co? Tady můžeme maximálně tohle, což dělat nebudu, protože mi by mě dostalo influence a influence chci teďka investovat do... čeho? Do Frontier Outpostu. Dexalon, staví se něco na Dexalonu. Dexalone, jak se tady staví. Bomba. Minus 5 jsme. Shit. Tak. Tady nic nemáte, tady se postaví. Tak. Omikron. Tady je to poškozený všechno. Ale jídla je tam dost, my jsme postavili tu farmu hydroponickou. Takže to je tu orbitální. Laborka. Tady se postavilo tohle, tady se staví tohle, bude druhá laborka. Dobře, tak. Na domovské planetě... teďka se začne dávat dohromady nová flotila. Takže z Romziru zpátky. My to asi nevidíme tady ty frakce, že jo? Tady ty frakce nejsou. Myslím v rámci těch vazalů. To je jenom naše frakce.
Ale já jim můžu dát, přidáme jim kredity, jestli s tím chtějí něco dělat teda. Já to tolik kreditů nepotřebuju teďka. Teďka, tady mi zbývá, tady mám modul. Tady mám volný modul. Observatoř. Korvety. Jestli tady postavit korvety, co tady? Tady mám korvety. Tady bych mohl stavit korvety. Hydroponická farma, no to tady fakt nepotřebuju. Takže asi observatoř. Jenže to je malý výzkum, to je zbytečný zastavit observatoř, fakt že jo? To je fakt zbytečné. Co tady? Tady jsme se vlastně o tom minule... Nevím, nechám to být zatím. tady se to rozrůstá pomalu zatím. Dobře. Tak. Flotila míří. Počkej. Stavíš, doufám, Frontier. Jo, stavíš Frontier. Jsem myslel, že to je těžerská stanice. Kdo povýšil? Zefram Cochran. Výborně, gratulace, Zeframe. Taková tady demilitarizovaná zóna mezi náma. Void Clouds, jasně. Situation Clouds, dobře. Tak to jsou oni tady, ne? To asi uvidíme, až tam dojedeme. Jo, ale musíš jít sem. Tak. Tak. Co se děje? Kdo povýšil? Tidarulek. Guvernér Tidarulek povýšil. Paráda. Tady někdo? Kdo to je? To je vědecká loď. Glorvincerian Nation. Co to je zač? To jsou tělensti. Jsou zaprděný nějaký malý. Co je to len z toho? Combined. Kvefos. Musíme najít někoho nejsilnějšího a porazit je. Combined Kvefos. To jsou oni. A proč je tohle taky tmavší a tohle ne? Dobře, to máme možná... Jo, protože máme objevený ten systém, jasně, dobrý. Tak, musíme to tady rychle zabrat. Tyjo, ta Gaia je fakt důležitá, teda ta planeta. Tak, co? Kdo se tady nachází? Nikdo se tam nenachází. Kde máme teda tu? No, proto. Tak jo, tak teďka sem. To byla asi jenom nějaká... Tady taky nikdo není. Tak buď to někdo zničil. Research complete. Nový štíty. Super. Musíme trošku vylepšit. Survey speed, assist research, construction time, minus 5%. To jsou ale všechno tak jako, počkej, podprostorové senzory, cože? Chance to hit, šance na zásah, plus 4. Ship mounted subspace station, no vidíte to, tak to se hodí, to nám zvedne šanci na zásah, takže to je takový jako bojovej. Upgrade, takže paráda. Jo, takže tady už celou dobu žádný ohrožení není. To by trvá ještě poslední planeta. Takže jeď asi pak sem. Tak. Construction complete. Kirillu, dobře. Flotila teda, oni to asi museli zničit. To musel zničit někdo jiný už. S nima bojovat. To jsou pacidi, to jsou leviatani, nebo teďka to ukazuje leviat. To je těžko říct, jako to člověk nemůže věřit tomuhle. Ale je mi to jedno, ničíme to. Co se děje? Tady flotila. Bude boj. Crystalline entity. Koho jsme tam dali? Klandrax. Admirál Klandrax povýšen v boji ve válce s Iknurval. Se chystá na svůj další boj. Hostile fleet
Počkej, to je víc věcí najednou, ne? Co je tohle z toho? A oni tady mají Crystalline Entity. Evading Hostile Fleet. Jo, on tam dojel, aha, jasně. Do prkínka. No nic. Construction. Complete. Kluxaret Spaceport. Incoming transmission. What the hell? Co se děje? A, nabídka obchodu. Od koho? Obadin. Obadinové chtějí civilní přístup. Mohlo by to zatím zlepšit naše vztahy. Na 10 let, 65. Do roku 65. Situation locked, updated? Jo, počkej, ale my jsme ještě tady, já jsem... Ano, jasně, vím o tom. Tady potřebujeme vyzkoumat tenhle projekt. Tak. Tidy, a tenhle projekt. Ještě někdo má nějaký problém tady? V tomhle systému? Co? Ještě někdo? 200 influence. Fuck. 200 influence, dobré, to je Brutus. Co tím získáme? Ale jo, já myslím, že dost. Co to je? Aha, vypršela naše obchodní smlouva z Huskostar a akorát nevím, co jsme měli za obchodní smlouvu. Ale to nevadí. Tak, tady jsme to zničili, tak jedeme na další. A aspoň ta science ship tady bude moc proskoumat. Ty debris. Problém bude, že tohle to se nespojí. To bude fakt těžký problém. Kolonie, dobře, počkej. Kde jsou Raltekové? 27. Ekvivalentní síla. Rivalové z Kvefos a z Obadiny. Oh, hele, s Raltekama bychom se mohli spojit proti Obadinům. Udav se ty, cože? Offer trade deal. Třeba budou příjemnější. Kde to je? Research. Výzkum fakt nechce nikdo dát. To je hrozný. No, tohle teďka obchodovat nechci, protože jsme docela silně v mínusu. Takže, nebo silně v mínusu. No, budeme brzo v mínusu, když se zase vyrovnáme. To naše válečné úsilí bude asi stát nějaké kredity, takže se jich nechci zbavovat teďka. A budou se nám hodit. Minerály hezky stoupají. Což je fajn. Kde máme tu naši... Proč se tam nemůžu... No proto. Spojte se. Kolik je to? 18 divizí. Hezky v rámci tady. Asi z planety běžte kousek dál. Oni by si myslím, že na jednu planetu asi nevešli. Tak. Tady zničíme ještě poslední entity, což je super. Kde jsme? Tady jsme. Ty běž k němu. Tak, jasně. Irvolta, to je tady. Dobře, ale musíš jít ještě sem.
to nefunguje zase. Tak. Tak. Dobře, tady jsme to zničili. Ještě se půjdeme podívat sem, jestli tady nikdo není. Ty zatím běž sem a vyzkoumej tyhle ty. Jesus, to je obrovský systém. To je obrovský systém. Jak jsou na tom oba dýnové? 1, 2, 3, 4, 5 planet. Máme další konstrukční lodě, které nic nedělají. Tady máme konstrukční lodě, které nic nedělají. Bychom mohli okamžitě začít tady něco dělat s nima. Tady bychom hlavně mohli vybudovat defense station. Defense station totiž, počkej, mimochodem. No, zatím budeme budovat normálně ty, no, zatím budeme budovat normálně. Můžeme to udělat takhle? Jo, třeba. Zatím budeme budovat normálně stanice, ale my můžeme totiž, protože jsme postavili defense station, která taky mimochodem čeká na jméno, tak to můžeme dát tady spousta nových. Jo, já musím ještě upgradeovat flotilu vlastně, máme nový štíty přece, máme nový štíty, no krása. A dáme to FTL, to subspace, to je ono, ne? To je ono, počkej, cože? Ambasáda? A zase odvolali. To si snad dělají srandu ty oba dýnové, tak oni to. Oni ji založej, zase ji zrušej, zase ji založej, zase ji zrušej. Tak, my si tady pak můžeme vybrat tyhle ty sloty. Možná po médii. A uvidíme, uvidíme. To musím proskoumat tohle, to, jak, co bude nejlepší. Jestli bude nejlepší takhle. A že bychom tady mohli dát třeba po disruptorech. Tak, to by vyšlo akorát. Potřebuji nový reaktory vyzkoumat. Tohle vypadá brutálně, tahle stanice, aby to tam mohla ubránit. Píše se tady někde military power. A ta údržba není tak hrozná, jenom 2,45 od obou. Oh, to není tak hrozný. Ta cena je teda šílená. Power, ship stats, power je nula. OK. Jo, power jako jasně energie, ale military power se tady nepíše, tady jenom damage. No, zatím to uložíme, jasně, dobrý, tak. A tohle musíme nějak spojit, tohle hlavně musíme nějak spojit, ještě vůbec nevím jak. Tady se vytvoří, snad se to spojí. Jo, dobrý. Hledajte se, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris. Dokončili jsme válku, máme vazaly. Když tak, jestli víte, co a jak s vazalama, tak klidně dejte vědět. Respektive na co si dát bacha. Protože já mám takový pocit, že oni nebudou úplně happy. Respektive, že dlouho asi nezůstanou. Protože nejsou loajální a bude těžké je udržet. Takže uvidíme, jak to bude pokračovat. Jako docela rychle ztrácíme vztahy z Husko Star Combine. Tady se to tak nějak drží s oba dynama. Oh, ale hodně těžce ztrácíme vztahy, protože ještě před chvílí to bylo friendly. Teď už je to jenom cordial. Ho. Možná ten cíl nebude tady, ale možná bude tady. Uvidíme. Jakmile dostavíme Frontier Outpost, tak tady se to ještě zhorší ten vztah. Což znamená, že my musíme poslat... mám construction ship tam vlastně. Že jo? No jasně. Tady mám... To jsem nechtěl. Tady máme, ale...
Jasně, dobrý. No, uvidíme, jak to dopadne všechno. Uvidíme, s kým půjdeme do války. No, ono stejně, i kdybychom šli do války s nimi, tak půjdeme do války s nimi, protože jsou ve stejné lize, což bude hodně zajímavý. Jenže vzhledem k tomu, že Raltekové se s nimi nemají rádi, tak by s nimi mohli taky do války. Jenže problém zase je v tom, že Raltekové už jsou ve válce s někým jiným. Ha, je to složitý, je to komplikovaný v téhle naší galaxii. Snad to nějak dopadne. Jenže k nám by se měli připojit i Knurval. Ovšem problém je zase v tom, že oni mají úplný prd. Takže nám budou k ničemu. Jo. No možná by mohli sloužit jako klamný cíl. No uvidíme. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.